Hradecký domov u Byřičky slaví už 50 let existence. Vedení domova připravilo k tomuto jubileu pro klienty domova, zaměstnance i významné osobnosti bohatý program. Například během Dne stromu byl v zahradě areálu vysazen strom, který má symbolizovat společné úsilí v rozvoji sociálních služeb. A my jsme k tomu dělali takovou malou anketu na našich webových stránkách a z té ankety nám vzešlo, že lidé chtějí ti, kteří hlasovali, vysadit ambroň, takže jsme to respektovali a sázíme ambroň. A za 2 dny ještě sázíme platan, ale ten strom si budou sázet už zaměstnanci tohoto zařízení. Připravena byla i řada vystoupení a v budově domova si mohli návštěvníci prohlédnout výstavu historických fotografií. Klientům se pobyt v domově u Byřičky líbí. Jste tady spokojená, líbí se vám tady? Já jsem tady spokojená moc, je tady všechno. Všechno perfektní, můžu říct, postaráno je o nás, ale doma je doma. Za 50letou existenci domova se tady vystřídali tisíce klientů. Domov poskytuje služby celých 50 let a za tu dobu, jak jsme spočítali nebo se pokusili spočítat z těch našich statistik, tak to bylo zhruba 14 000 seniorů. My máme spoustu plánů, spoustu vizí, ono to samozřejmě není jednoduché, protože peněz není na zbyt vůbec nikde, tak stejně tak v té sociální sféře není na zbyt, ale v každém případě my jsme těsně před výstavbou evakuačního výtahu a rekonstrukce elektronické požární signalizace a máme v plánu zhruba do 3 do 4 let zrekonstruovat stravovací provoz a doufám, že se podaří ve spolupráci se zřizovatelem do 10 let zrekonstruovat vnitřek Y-ky, tak, aby to bydlení vyhovovalo současným trendům péče o seniory. Domov u Byřičky je registrovaný poskytovatel pobytové služby sociální péče, domov pro seniory a domov se zvláštním režimem. Zařízení má kapacitu 355 lůžek a 191 zaměstnanců.